Beyblade, Beyblade, let it rip. Roztoč svůj velký závod, jedem, tak Beyblade nahoď. Za závod nelze a později je zpět. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Roztoč svůj Beyblade, vyhraj ten závod. Vím, že to zvládneš a první můžeš být. Beyblade, Beyblade, Metal Masters. Beyblade, Beyblade, let it rip. Metal Masters, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Jedeme roztočit. Beyblade, Metal Master. Posledně v Beyblade. Chiyun z týmu Wang Huzhong bojuje s Klausem z týmu Excalibur. Když prohraje on i zbytek čínského týmu, bude vyřazen z turnaje. Chiyun má potíže, protože velký Capricorn tvrdě naráží na jeho lasertu. Chiyun je přesto odhodlaný neprohrát a zdá se, že jeho přístup ovlivňuje Tsubasu, který je na nemocničním lůžku daleko odtamtud. Chiyun použije svůj zvláštní útok, aby se vrátil do zápasu s Klausem a velkým Capricornem. Oba Beye do sebe narazí a stadion zaplní exploze. Když se Klaus usadí, všichni zjišťují, že vyhrává Klaus. To, že je jeho tým vyřazen, láme Chiyunovi srdce, ale Dashan mu říká, že ví, že předvedl to nejlepší a že začnou znovu od začátku společně. Mezitím Hikaru zjišťuje, že Tsubasa zmizel z nemocnice a celý tým Gengen Galaxy se o svého přítele bojí. Jingův starý protivník Ryuga cvičí se svým Bejem nebeským Eldragem v jeskyni. Ryuga si myslí, že je tu sám, ale přichází Hyoma a vyruší ho. Ryuga není rád, že ho někdo ruší. Dračí císař se vrací. Hele, Tsubaso! Kde jsi, Tsubaso? Tsubaso! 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 Kde jsi? Prosím, ozvi se nám. Tsubaso? Čas nadešel. Finále bloku A je konečně tady. To je pravda. Je náš protivník Gengen Galaxy. Představují pro nás hrozbu? Ano, Klausi, nestihl si festival válečníků, takže to nevíš, že jo? Nejsou nic, nejsou nijak zvláštní. Proti konzernově tíhovému torpédoborci neměli šanci, to je jisté. V cestě našemu vítězství stát nebudou. Skutku, ale nesmíme brát nepřátelé na lehkou váhu. Očekávám jasnou a naprostou výhru. Zapomněli jste, že v posledním boji prorazili váš zvláštní útok? To byste si měli pamatovat. Prorazili velký Deukalion? Na tom nesejde. Neuděláme stejnou chybu znovu. Každopádně ani v dalším boji se na tebe nedostane, konzerne. My s Klausem se o to postaráme. Opravdu, můj příteli? Takže naděje italských občanů, kteří touží vidět mě v boji, přijdou opět v ní več. Prosím, zapněte si pásy, přistáváme. Vítejte zpět, konzerne! Jaké jsou vaše pocity z boje s Wang Huzhong? Podělíte se o nějaké nápady pro boj ve finále? Co je tohle za nesmysl? Řekněte! Omlouvám se, pane. Reportéři trvali na tom, že chtějí slyšet komentář od pana konzerna a nikoho jiného. Takže svoboda tisku, že? Je-li to interview pro mé fanoušky, není to problém. Nebo je? Ano, je. Bohužel máme naspěch, pane. Musíme dohnat váš plán za dobu vašeho pobytu ve Francii. Jsme velmi pozadu. Dobře, slyšeli jste ho. Zbytek nechám na vás. Vytížený jako vždycky, že? Je dědicem rodinného jmění koncernu. Není se čemu divit. Tak prosím, zodpovězte jednu věc. Proč Beyblade a ne kriket? Promiňte? Je to snaha vydělat víc peněz pro rodinný podnik? To je směšné. Co? Proč? Beyblade je jedinečný.
Jak víte, dostává se mu pozornosti od lidí po celém světě, má obrovskou popularitu. A proto hodlám vyhrát úplně první světový šampionát a myslím, že to představuje nejvyšší cíl a poctu, jaké může sportovec dosáhnout. A právě proto Beyblade a já se chystám vyhrát. To si můžete zapsat. Koncerne! Jako soutěžící chci být ten nejlepší a právě o tom Beyblade je. To je prosté. Prosím, v budoucnosti se na tak hloupé věci neptejte. Počkejte, prosím, pane! To by stačilo. Koncern pověřil nás, abychom odpovídali, jasné? Od teď adresujte, prosím, všechny otázky nám. Co? Všichni vědí, že my z pokrevní linie koncernů musíme dosáhnout na vrchol v každém poli. Sport, umění, vzdělání. Faktem je, že já jsem již ve všech těchto oborech uspěl. Jedinou cenu, kterou jsem ještě nevyhrál, představuje Beyblade. Jeďte, velký Zetusové! Vratím úder, velký Kaprikorne! Hromový spár první! Vodní vír, bílí Zetusy! Zvláštní útok! Zetusy, velká flotila! Zvláštní útok! Zetusy, velká Viktoár! Spojený zvláštní útok! Zetusy, velký Deukalion! Tak proto vám říkají dva koncernovi klenoty. Vyhráli jste ještě, než jsem mohl zahájit druhý úder. Ale je tu ještě ten kluk. Ten, který dokázal naši přílivovou vlnu prorazit posledně. Jaký kluk? Člen Gengen Galaxy Masamune. Pokud je tvůj útok jako ostří, které setne všechno na své cestě, pak Masamuneho Striker je jako bodající hrot schopný proniknout jediným bodem. Takže ostří a hrot, co? Tak to zní zajímavě. Ale vše záleží na tom, jaké pořadí boje nám vyberou. Co? I na piano umí hrát krásně. Zdá se, že členové této rodiny musí mít spoustu schopností. Opravdu věří v čest Beybladu. Je odhodlaný být úplně nejlepší ve všem a vyhrát světový šampionát. Je skvělé vědět, že to cítí stejně jako my. Beyblade je vším. Ano. Postavíme se na samotný vrchol Beybladeového světa spolu s koncernem. A abychom to dokázali, musíme vyhrát příští souboj. Musíme vyhrát. Nesmíme koncerna zklamat. Díky organizaci Evropské unie jsem již získal srdce všech evropských Bladerů. Pokud se mám postavit na vrchol světa Beybladů, rodinné obchody rodiny koncernů vydělají ještě víc peněz. Počínaje Evropou, využijí síť Beybladů, abych otevřel dveře novému věku. Tak jsem se dostal do čela stáda. Jedině na víře záleží. Takový je osud narozených do rodiny koncernů. Nakonec pro mě Beyblade není ničím jiným než způsobem, jak dobýt svět. Od Tsubasova zmizení už uběhlo 5 dní. Nechci si ani domýšlet, co by se stalo, kdyby ho během té doby opět ovládla temná moc. Náš přítel Hyoma se právě v této chvíli snaží navázat kontakt s Ryugou. Cože se Hyoma? Ale Ryuga je nebezpečný. Myslíš, že s námi bude chtít spolupracovat, tati? A už je skoro čas na finále. Musíme na to přijít, a to brzy! Prozatím byste se měli přesunout do Itálie, kde, jak víte, proběhne finálový boj s Excalibrem. Hned jak najdeme Tsubasu, pošleme ho za vámi. Ale řediteli! Dopadne to dobře. Co? Tsubasa přijde. Neslíbili jsme si, že spojíme naše síly a staneme se nejlepšími na světě? Na to si vzpomínám já. Takže vím, že se vrátí včas na svůj boj ve finále. To je pravda. Přesně jak jsi řekl. Budeme Tsubasovi věřit a přesuneme se na místo naší finálové bitvy. Aha. Tak dobře, pojďme na to! Jo!
Neuvěřitelné! Bravo! Vítejte doma, pane. Dnešní schůzky jsou u konce, že? A my bychom měli dohnat ztracený čas. Ano, děkuji za vaši tvrdou práci. Dones mi tíhový torpédoborec okamžitě. Co? No přece můj bej, nerozuměls? Musím trénovat. Hned teď, pane? Ale pane Konzerne, od svého návratu z Francie pracujete ve dne i v noci. Nebylo by lepší si trochu odpočinout? Lidé nebudou následovat někoho, kdo je líný a zahálí. To musí dobrý vládce vědět. A jistě, prosím, odpusťte mi, pane. Teď nemám čas na odpočinek. Musím všem ukázat svou moc a získat si co nejvíce důvěry. Jedině tak člověk ovládne lid. Ho, co se děje, Antonie? Co se děje, chlapče? Juliene, Konzerne, bojuj se mnou hned! Ty jsi přece Tsubasa! Přesně tak. Bojuj se mnou hned teď a tady! Nevěděl jsem, že je to japonský styl. Nenápadný útok ještě před soutěží. Porazím tě a dokážu svou sílu. Připrav se! Tíhový torpédoborče! Co to bylo? Chci to pořádně! Co? Chci, abys použil obrácenou rotaci. Cože chceš? Copak? Tu přece umíš, nebo ne? Chci s tebou bojovat v té nejsilnější podobě, rozumíš? Tak tohle chceš? Budeš litovat, že jsi mě rozčílil, Tsubaso! Ano, to je ono. Tak je to správně. Na tohle jsem čekal, příteli. Tak to je všechno? Letíhle! Tíhový torpédoborče! Co to? Konzerne! Velsi, Sofie, Klausi! Jsi v pořádku, Konzerne? Tenhle kluk není souboje s tebou hoden! Jestli chceš bojovat s torpédoborcem, musíš se nejdřív dostat přes naše setusy, rozumíš? Ukaž mu vír, velký setusy! Vyraz ho pryč, modrý setusy! Pojďme to ukončit, Sofie! Ano, jdeme! Stojíte mi v cestě! Zmizte mi cesty! To ne! S vámi já neprohraju! Já neprohraju s nikým! Slyšíte mě? Já vyhraju! Vy všichni můžete klidně zmizet! Zmizet navždy! Setusy! Jen zuš! A zuš ještě víc! Nepřestávej! Co je to s ním? Ta věc... Temná duše. Přestaň!
Přestaň už! Tohle není má pravá síla. Chtěl jsem jen otestovat svou moc proti nejlepšímu na světě. Tak otestovat. Ještě pořád se snaží sám sebe oklamat. Chtěl jsi to víc, než cokoliv vzpomínáš? Chtěl jsi vyhrát, není to tak? A proto jsem tu teď pro tebe já. Říkám ti, že ti propůjčím svou moc. Ne, já tě nepotřebuju, rozumíš? Chci vyhrát jako Tsubasa s použitím své vlastní síly. Jsme stejní. Já jsem tebou a ty jsi mnou, protože já jsem Tsubasa, kterého si vytvořil ty, kterého si vytvořil v temnotě svého srdce, aby ti pomohl vyhrát. Ne, nevytvořil. Prostě se zdej. Chceš přece vyhrát, ne? Ne, popravdě se bojíš. Bojíš se prohry. Každý má v sobě temnotu. Není se za co stydět. Přestaň předstírat, že jsi jen hodný kluk a předveď i svou pravou podstatu. Přestaň, prosím. Přestaň, hned teď! Teď máme šanci, Sofie. Bílý Setusy, vodní vír! Spojený zvláštní útok! Setusy, velký Deukalion! Nemáš šanci! Už je konec. Tohle je ubohé. Co? Co? To není možné. To je Ryuga. Co? Těmhle dětským trikům říkáš temná moc? Nechtěj mě rozesmát! A to byl jen malý kousek. Poslední kousek, který na tomhle světě zbyl. Ale v porovnání se skutečným není nic. Dostal jsem se totiž k úplně nové moci, vedle které vypadá stará temná síla jako pouhá pouťová atrakce. Cože jsi? Jeď, nebeský Eldrago! Ne, Setusy! To přece nestačí! Zví ještě silněji, Eldrago! Ne! Setusy! Tak co je za problém? Víc toho neumíte? Tohle je můj první boj po dlouhé době. To se nemůžete víc snažit! Nová síla, která není temnou silou. O čem to... Co to znamená? Co to je? Hned mi to řekni! Kdysi dávno spadla z nebes hvězda, přátelé. Co? A existovaly její dva úlomky. První spadl na samotné rodiště Beybladeů, vesnici Koma, a stal se z ní Pegasus. A ten druhý si předávali mocní lidé, kteří toužili pomoci. Jak přicházel do kontaktu s tak ohromnou chamtivostí, stal se z něj nakonec Eldrago. Pravá tvář temné síly byly ve skutečnosti ambice, touhy, vztek a hamižnost, které pohltil a posílil Eldrago na své dlouhé pouti. Nicméně, ve výsledku se jednalo jen o moc, kterou vytvořili sami lidé. A pokud je to síla vytvořená lidmi, tak není důvod, proč bych ji já nemohl překonat. Tvrdým tréninkem jsem se osvobodil od jejího vlivu. A stal jsem se jedním s nezměrnou mocí vesmíru, s fragmentem, který původně spadl z nebes. Nezměrná moc vesmíru? Neodporuj mu. Co? Čím víc odporuješ, tím víc tě ovládne. Nemůžeš s ním bojovat, věř mi. Musíš ho přijmout, rozumíš? Co? Musím ho přijmout? Tak dost! Co to tady vyprávíte za pohádky? Tak jeď, Setusy! Nechat se pohltit temnou mocí, to byla největší slabost.
Nicméně díky této temné síle jsem se mohl znovu zrodit. Spolu se svým bejem, nebeským Eldragem! A protože je toto první boj nebeského Eldraga, nechám se od vás pobavit až do konce. Dnes tu již nedovolím žádné další ničení. Jak zajímavé. Máš velmi pěknou hračku, můj příteli. Říkáš hračku? Ale pamatuj si. Na tomhle světě může existovat jen jeden bej s obrácenou rotací. Jen jeden! A tím je můj nebeský Eldrago. To si nemyslím. Tak tedy dobrá. Už velmi brzo o tom my dva rozhodneme. Vyrobila společnost SDI Media v roce 2012.